Občanská iniciativa Česká televize Věc veřejná vás vítá na Václavském náměstí. Dovolte, abych vám představil svého kolegu, moderátora Jan Kraus. Dobrý večer z Václavského náměstí, kde právě před několika vteřinami začala další demonstrace na podporu svobody slova. Moderuje celý večer, tady ve mně pokřikují, moderuje pan Macháček a pan Kraus. Zatím nejsou přesné odhady toho, kolik lidí se zúčastní dnešní demonstrace, ale předběžně určitě můžu říct, že jsou to desítky tisíc. Já vás teď nechám, abyste si vychutnali atmosféru sami. Těm neděkujeme, že jsou tady, ale doufáme, že se z nich brzy stanou občané, jako jste vy ostatní. Zároveň bych si dovolil vás poprosit, abyste byli pokud možno co nejohleduplnější nejen sami k sobě, ale dávali také pozor na výlohy a zařízení a majetek ostatních občanů. Naše manifestace bude trvat do 19:15 a bude zakončena deníkem České televize. Petici občanské iniciativy Česká televize Věc veřejná podepsalo do této chvíle 192 113 lidí. A Honza Kraus má pro vás čerstvou aktuální informaci. Jak jste se možná dozvěděli, před nedlouhou chvílí rezignoval pan ředitel Jiří Hodač na funkci ředitele České televize. Pozdě, ale přece. Dovolte mi, abych přečet vyjádření občanské iniciativy k této skutečnosti. Občanská iniciativa Česká televize Věc veřejná vítá rezignaci Jiřího Hodače na funkci generálního ředitele. Zároveň však konstatujeme, že došlo ke splnění pouze části našich požadavků. Upozorňujeme, že kromě Jiřího Hodače stávkující zaměstnanci České televize požadovali zároveň odchod jím jmenovaných členů vedení, což by znamenalo stabilizaci situace v České televizi. Trváme i nadále na odstoupení Rady České televize. Trváme na zrušení politického klíče pro jmenování členů Rady České televize tak, aby tyto členy jmenovali kromě Poslanecké sněmovny i Senát a prezident republiky. Tak to je na úvod všechno a dovolte nám, abychom s radostí přivítali na pódiu našeho prvního hosta, koncesionářku a operní pěvkyni, madam Dagmar Peckovou. Dobrý večer. Já jsem strašně ráda, že jsem mohla přijít vyjádřit podporu tomu, proč jsme tady my, nebo proč jsme tady vy. Já doufám, že v příští době už nebude nikdo, kdo by nám chtěl brát, děkuji vám, kdo by nám chtěl brát prostě veřejnou pravdu. A já tady dneska nejsem jako zpěvačka, mě za chvilku povinnosti odvali do Rudolfina, já jsem ráda, že se na mě dostala řada a že můžu podpořit to, za co jsme tady dneska všichni. Děkuji vám. Dovolte mi, abych vám představil kolegu, mluvčího iniciativy Česká televize Věc veřejná, muže, který se zdá jako bohemsky založený, ale je pevně, vnitřně pevný. Řetislav Rychlík! Dobrý večer. 23 dní
trvá náš protest proti nehoráznému pokusu a dovolte mi to spojení jistých politicko-podnikatelských kartelů ovládnout prostor veřejného zájmu. Prostor svobody slova a nezávislosti. Jiří Hodač odstoupil, ale jinak jediný náš požadavek nebyl dosud splněn. Minulý pátek jsme v přímém přenosu z Poslanecké sněmovny parlamentu viděli projevy arogance, pohrdání občany od některých politiků raněných slepotou, hluchotou a pýchou. Viděli jsme, jak proměnili místo, které si platíme ze svých daní jako místo veřejné služby, v kolbiště ubohých stranických kšeftů, politikaření a dokonce lží. Mají-li být veřejnoprávní média symbolem plurality v této zemi, považujeme za bezpodmínečně nutnou podmínku rozložení volby členů Rady České televize a dalších mediálních rad mezi 3 pilíře: Poslaneckou sněmovnu a Senát Parlamentu České republiky a prezidenta republiky nebo další ústavní orgán. Slušní a odpovědní politici jistě pochopí, že tento vzkaz není vzkazem lůzy, ale voličů, kteří se dnes kromě Václavského náměstí sešli na podporu našich požadavků v těchto místech. V Brně, kde se přidalo 6 vysokých škol, v České Lípě, Českých Budějovicích, v Hradci Králové, v Jičíně, v Liberci, v Náchodě, v Olomouci, v Opavě, v Pardubicích, v Plzni, v Rakovníku, v Uherském Hradišti, v Ústí nad Labem, ve Zlíně, v Mostě a v Ostravě, odkud vás přišla pozdravit dramaturgyně pořadu Klekánice, moje kolegyně Lenka Poláková. Dobrý večer. Já jsem nesmírně ráda, že vás můžu jménem všech televizních pracovníků televizního studia v Ostravě moc pozdravit. Upřímně řečeno, teď, když se dívám na celé Václavské náměstí, tak mám pocit, jako kdybych před sebou viděla celou Ostravu. Všem vám chci poděkovat za podporu, kterou jste i vy dávali nám do regionu. A zároveň vám chci říct, že stejně tak, jako jste vy teď tady na Václavském náměstí, tak se schází spousta lidí v centru Ostravy, kteří stejně jako vy už nechtějí dělat politikům voli. Chtěla bych vám říct, že celé ostravské televizní studio plně podporuje naše kolegy v Praze. Stojíme za všemi požadavky nezávislé odborové organizace. Víme velmi dobře, že odvoláním nebo odstoupením pana generálního ředitele zdaleka není všechno skončeno. A protože jsem z regionálního studia, tak bych tady na tomto fóru chtěla výrazně podpořit naše kolegy z regionálního studia v Brně, protože velmi dobře víme, že na rozdíl od nás to mají daleko těžší a moc vás prosím, abyste i vy podpořili boj za očistu a normální fungování televizního studia v Brně. Na rozdíl od vás tady v Praze, Ostrava byla v posledních 14 dnech prakticky odříznuta od informací. Když paní Bobošíková začala o Vánocích vysílat své zprávy, tak na nařízení našeho pana ředitele jsme přepojili vysílání událostí z Kavčích hor do celého regionu. Po 20 minutách nám pražský dispečer toto vysílání odpojil. Hned následujícího dne k Hodačovo vedení odpojilo celé vysílání regionálního zpravodajství. Regionální zpravodajství nebylo vidět ani na satelitu, ani na kabelech. Bez toho, že by o tom kohokoliv, jakýmkoliv způsobem informoval. Přesto jsme vysílali jsme události, vysílali jsme i regionální zpravodajství pro ty lidi, kteří nás přišli podpořit před budovu České televize.
A pak bych vám chtěla říct, protože se mě na to i někteří kolegové tady v Praze ptali, pokud jste náhodou viděli na Bobovizi reportáže z Ostravy, pak vězte, že s tím nemá nikdo z redaktorů České televize, televizního studia v Ostravě nic společného. A na závěr bych vám chtěla říct jenom jednu jedinou věc. Já jsem tady jako zástupce televizního studia Ostrava, zároveň dramaturg Lekánice. To je pořad, který celou dobu bojoval proti příkoří, bezpráví i proti špatným zákonům. Bojovali jsme za vás, za všechny. A já vám jménem nás všech moc děkuju, že za naši i vaši společnou nezávislost teď bojujete vy s námi. Děkuju. Přicházejí představitelé nezávislých odborů České televize, ti, kteří vyhlásili stávku, pan Karel Dub a pán, kterého někteří politici nazývají zatím jenom tento pán. Je to pán Antonín Dekoj. Já vás zdravím, máme málo času, budu stručný. Minule jsem tady připomínal poselství pana Formana, abychom nedělali politikům voli. Dneska bych to rád vylepšil nebo posunul kousek dál. Nenechte některé politiky, aby z vás dělali voli. Vysvětlím, jak to myslím. Když se vrátil pan profesor Klaus z rekreace, nabídl nám i skvělé řešení, aby odešli z televize všichni ti, kteří jsou ve sporu angažováni. Přiznávám, že by to bylo pro něj ideální, protože by zůstal prázdný barák. Ne. Měl jsem za to, že se jednalo o pouhou potíž z aklimatizace po dovolené. Bohužel tomu tak nebylo, protože potom, co předvedl tady s kolegou Dekojem v pořadu Na ostro, dospěl jsem k názoru, že to má vážnější příčiny. Když se vyjádřil v tom smyslu, že nebude odpovídat nějakému pánovi, kterého vidí prvně v životě, měl jsem to chutí tam vletět a říci mu, že nyní bude častokrát odpovídat některým pánům, které vidí prvně v životě, a měl by se je naučit poznávat. Dalo by se říct, že jde třeba o vrtochy starého pána, ale není tomu tak, prosím vás, protože pan profesor Klaus má velice zdatné učedníky. Musím vám říct, co mi řekl pan Langer, když jsem mu říkal, že může dojít k tomu, že bude naplněno Václavské náměstí. Řekl mi, přijde vám tam 20 000 lidí poprvé, podruhý to vyšumí. Já si myslím, že jestliže nemáme čas, potřebuju to dopovědět, nemám čas, to si nechte na potom. Stejně tak zdatným fámulem je pan Štěpánek, který obětavě nabídl, že Velká mediální rada převezme funkci rady v České televize. Je to obětavý hok, ale bohužel myslím, že celou dobu již propásl. A teďko se dostanu k tomu podstatnému. Chtěl bych říci všem, kteří mají co činit v této věci, že také jsme četli Nikola Vladaře, pomoc, pane senátore, Machiavelli. Nikola Machiavelliho Vladaře, který radí vladařům, a dnešní manipulátoři se to velice učenlivě drží. Chceš-li přitáhnout podaným, rozuměj dnešním jazykem, manipulovaným uzdu, utáhni 2krát tolik a potom povol na půl. Všichni ti budou ještě děkovat. Proč to říkám? Říkám to proto, že před hodinou přibližně odstoupil pan Hodač.
Dobrý večer, vítám vás z Václavského náměstí, kde se sešlo několik desítek tisíc lidí proto, aby podpořilo svobodu slova. Program tady moderuje pan Macháček s panem Krausem a má vystoupit několik desítek hostů. Program skončí v 19:15 promítáním událostí. Já teď ustoupím a nechám vás, abyste se podívali, jaká je atmosféra. Bude-li třeba, příští sobotu se sejdeme na Letenské pláni. Díky. Já jenom velmi krátce. Prosím. Dobrý večer. Já vám všem musím opravdu upřímně poděkovat. Já jsem si vědom toho, že my, a to neříkám ze skromnosti, my bychom bez vás opravdu nebyli vůbec nic. Ten celek, který jsme vytvořili, a já říkám naprosto zodpovědně, že ani ty komunisti nás takto nesjednotili, tak toho si hrozně vážím a je to pro nás zavazující. Podporu, kterou máme ve vás, ale i v zahraničí, a to po státech Evropy, dokonce i za mořem. A to nepovažujte mě za příliš namyšleného a neskromného. Já jsem to říkal před chvilkou do nějakého rádia, že nás to opravdu zavazuje a že to je opravdu pro nás potěšující. Prosím vás, chci říci, že stávku, kterou musíme nadále ještě udržovat, máme proto, že naše požadavky nebyly splněny, byly částečně splněny a dokavať neodejdou lidé, kteří byli účelově dosazeni do České televize, to je paní Bobošíková, a pan Beznoska. Ve stávce se trváme. Ano, tak já mám už málo času. Ještě jednou vám děkuji, sledujte přímý přenos a, jak říkal pan Svěrák, pozorujte je, ale nerušte je. Děkuji vám. Tak dámy a pánové, já bych teď rád pozval na pódium, vydržte vteřinku, pana Ladislava Binka za Českomoravskou jak? Konfederaci odborových svazů. Tak, jak říká pan Binko. Dobrý večer. Chtěl bych z tohoto místa pozdravit všechny svobodné občany této země. Všechny svobodné občany, kteří přišli na toto náměstí. Zdravím vás jménem odborového svazu KOVO a Konfederace odborových svazů. Jsem z ČKD a i naši zaměstnanci byli jednu chvíli rukojmím úzkých politických a ekonomických skupin. I my jsme museli použít stávku k tomu, aby jsme zabránili tunelování naší firmy. Proto máte naši podporu a stávku považujeme za součást demokratického vývoje a nedovolíme, aby za ní někdo byl trestán. Toto náměstí změnilo v roce 89 politiku této země. Zaplať pánbůh za to. Nepřipustíme, aby se něco v této zemi změnilo, aby naše demokracie zahynula na nedostatek poctivých a pořádných informací. Nejsme ani děti, tak jak nám to říkala totalitní moc v tom roce, nejsme ani lůza, jak nám to říkají někteří naši politici. Věřím, že i nadále platí. Nejsme děti a vydržíme. Děkuju. Dámy a pánové, nemáme každý den to štěstí, že by naši manifestaci přišel podpořit sám předseda Poslanecké sněmovny Václav Klaus
a tak se není čemu divit, že tu není ani dnes. Máme tu však náhradu více než plnohodnotnou. Přicházejí odboráři ze Solidarity z polské televize a za ně promluví pan Jaroslav Najmola. Ahoj Prago! Przyjechaliśmy do Was z polskiej telewizji, z Solidarności, aby wesprzeć Was i naszych kolegów z telewizji w ich słusznej walce. Jesteśmy z Wami. W ostatnich 2 tygodniach jesteśmy już drugi raz i gotowi jesteśmy popierać naszych kolegów z czeskiej telewizji do końca ich walki. Mam nadzieję, że Wy też będziecie ich pilnowali, aby zwyciężyli. Zwyciężymy razem. To zwycięstwo potrzebne jest tak Wam, jak i innym telewizjom publicznym w Demoludach. Trzymajcie się. Hej! Děkujeme polským kolegům a dovolte mi, abych přivítal 2 zvlášť hudebně nadané koncesionáře, protože jsme se sešli na Václavském Václaváku, pana Michala Kocába, Michala Pavlíčka. Dobré odpoledne. Trošku zaspíváme. Bude to taková směska našich totalitních textů, ale jak tak na to koukáme, tak oni se můžou hodit i dneska. Já si vemu brejle jako za starých časů. Znal jsem jednoho takového chlápka, co moudrosti moc nepobral a studu ani kapka a lhal. A nebyl to pán, s pánem klobouk měl a nemyslel to snad ani zle starosta. Však bohužel, na co šách, tam 100 let tráva nerostla. Na Václavském Václaváku je moc člověků, koliko jsem se já máně ztratil, je mi do breku. Na Václavském Václaváku lidí velkého, já jsem se v tom velkým houfu ztratit máně trou. Na Václavském Václaváku! Na Václavském Václaváku! Taterman u kanonu stál a pořád ládoval. Ty svý hořkosti, ty svý bonmoty, ty svý urážky. Ten Taterman na mě vystřeloval. Ježišmarja, já nevím, kde to tady děsej dům. Pokud už tak včera říkal, kusače nejdu gogo. Na Václavském Václaváku! Na Václavském Václaváku! Na Václavském Václaváku! Na Václavském Václaváku! Dámy a pánové, prezident Asociace brazilských žurnalistů José Franco Pereira da Silva a prezident Asociace jihoamerických periodik Pablo Fiera Thieres, doufám, že to čtu správně, nám poslali tento dopis. Brazilská asociace novinářů a jihoamerická tisková asociace, které reprezentují více než 300 milionů obyvatel, děkují Čechům za příkladný občanský postoj v boji za nezávislost tisku. V Jižní Americe politici bohužel zneužívají svou moc k pokusům o manipulaci a ke krytí korupce.
Politici u nás neustále opakují, že novináři je musí respektovat, protože oni jsou autority legálně zvolené. Chceme ještě jednou poděkovat Čechům za ohromný příklad odvahy, kterou ukázali světu. Ode dneška, dokonce i v zemi tak vzdálené, jako je Brazílie, si budeme vždy pamatovat Čechy a Moravany za toto nádherné poselství naděje na svobodu slova. Děkujeme a neodcházejte. Dámy a pánové, přicházejí ti, které nijak zvlášť představovat nemusím. Jolana Voldánová a Adam Komers. Dobrý večer, přátelé, ahoj! Dobrý večer. Vážení přátelé, když jsme včera mohli odvysílat všechny naše zpravodajské relace, chodili k nám do redakce desítky, možná dokonce stovky pozdravů s blahopřáním. Dnes odpoledne, jak už víte, rezignoval Jiří Hodač na funkci generálního ředitele České televize, a to ze zdravotních důvodů. Pro Českou televizi i pro všechny občany této země, kteří chtějí, aby Česká televize byla nezávislá, jsou to jistě dobré zprávy. Rozhodně ale naše společná snaha, která by vedla k naprostému odpolitizování veřejnoprávní televize, není u konce. Dokud zákonodárci nepřijmou takový zákon, který už nedovolí, aby v Radě České televize zasedli lidé přímo napojení a řízení jednotlivými politickými stranami, tak není jisté, že bude Česká televize opravdu nezávislá. Paní Bobošíková kdesi prohlásila, že si počká na to, až bude odvolána. Jinými slovy, normalizace, jakou její lidé předvedli prostřednictvím svých zpráv, může nenápadně a potichu prorůstat Kavčími horami. A to je vážné nebezpečí, které je... To je opravdu vážné nebezpečí, které je stále přítomné, které nesmíme podcenit a kterému doufám, dokážeme jako občané této země zabránit. Probudila se v nás občanská sounáležitost a my doufáme, že je to víc než politická arogance. Takže prosíme vás všechny, ještě vydržme. Díky. To, že tady dnes spolu se svými kolegy můžeme stát pod sochou svatého Václava spolu s vámi a nemluvit k vám jen pomocí televizního přenosu z uzavřeného Verína redakce zpravodajství, by si někteří mohli vykládat tak, že krize kolem České televize pomalu končí a všechno se dostává k normálu. Tento dojem se ve svých prohlášeních snažilo vyvolat nejen nové takzvané vedení České televize, ale i jistá část politické scény. Z požadavků, kvůli kterým je většina zaměstnanců veřejnoprávní televize ve stávce, byl zatím splněn, a to před 2 hodinami, teprve jediný. Pan Hodač rezignoval. Jeho lidé však zatím v České televizi zůstávají a po vynuceném odvolání v demokratických zemích bezprecedentních cenzorských zásahů se nadále pokoušejí o plíživou normalizaci na Kavčích horách. Většina členů Rady České televize, kteří normalizační vedení instalovali a nepřípustnou cenzuru se snažili legalizovat, sveřepě trvají na svém a dobrovolně nehodlají odejít na zasloužený odpočinek. A je to ještě horší. Jistá skupina politiků se snaží udělat všechno proto, aby pomocí naprosto demagogických argumentů tento stav udržela co nejdéle. Přesto události uplynulých 23 dnů
přinesli jeden obrovský klad. A sice probudili k životu něco, čemu se obecně říká občanská společnost. Důkazem jste vy všichni, kteří se od Štědrého dne každý večer scházíte před budovami České televize a nyní stojíte tady na Václavském náměstí. Vám patří naše velké poděkování. Právě vy jste dali jasně najevo, že politika nemůže být věcí několika jedinců, kteří si popletli službu veřejnosti s vládnutím, kteří ve své nabubřelosti a zaslepenosti nabyli přesvědčení, že občané mají právo mluvit do politiky jenom při volbách. Politika se opět stává věcí veřejnou, ať se to někomu líbí nebo ne. Do věcí veřejných se musí vrátit zdravý selský rozum a jeho nositelkou je některými tolik neuznávaná a zesměšňovaná občanská společnost. Stále je tu ale velké nebezpečí, že předem plánovaná normalizace veřejnoprávní televize proběhne pomalu až plíživě, že si toho ze začátku možná ani nevšimnete. Ostatně všichni jsme byli svědky, čeho jsou schopni. K dosažení svého cíle se někteří takzvaně pravicoví politici nestydí spojit se dokonce i s komunisty. Až budete sledovat zítřejší přímý přenos z Poslanecké sněmovny, určitě si na moje slova vzpomenete. A proto nenechte se zastrašit, nenechte se otrávit, protože teď se v České republice nehraje o nic jiného, než o svobodu slova a tudíž o kvalitu demokracie. Záleží jen na nás všech, zda se Česká televize dostane z obklíčení politických stran, zda se ubrání možnému vytunelování a zda uhájí svoji nezávislost. Díky, ahoj! Jen 3 krátké organizační poznámky. Za prvé prosíme ty, kteří chtějí jenom projít po Václavském náměstí, aby využili okolní souběžné silnice, teda ulice. Za druhé je potřeba, aby se tady hlavně nahoře ty chodníky zprůchodnily. A prosím, dbejte pokynů organizátorů, který nosí takový ty sytě žlutý a zelený vestičky. Děkujeme. Můžeme našim politikům vzkázat stručný vzkaz. Už žádný tunel! Dovolte, abych přivítal mluvčího studentského koordinačního centra, pana Michala Deuse. Dobrý večer. Studentské koordinační centrum moc děkuje všem studentům, kteří nám od začátku pomáhají. Dále děkujeme všem členům akademické obce, všem akademickým senátům, rektorům i děkanům, kteří nás podpořili. Bez nich by to nešlo. My všichni, kdo občanskou iniciativu Česká televize Věc veřejná jakkoliv podporujeme, jsme dokázali jedno. Nejsme křičící lůza, teroristé či zmanipulovaní sabotéři a svět se nám rozhodně nevysmívá. Respektujeme zákony a parlamentní demokracii. Jsme řádní občané hájící svá práva a svobodu.
Problém veřejnoprávní televize není zdaleka vyřešen. Vytrvejme proto ve svém úsilí o naši televizi a nenechme si namluvit, že to nemůžeme nebo nedokážeme. My všichni jsme dokázali, že to dokážeme. Dokázali jsme to hlavou i srdcem. A příště, ani příště, před nimi nebudeme uhýbat pohledem. Díky. Koncesionář a režisér Jan Svěrák. Dobrý večer, zmanipulovaný davé. Je nám podsouváno, že využíváme krize v České televizi k destabilizaci společnosti. Není to pravda. Společnost je podkopána již dávno. Teď jen přetekla a protrhla se hráz občanské trpělivosti. Snaha o politické ovládnutí České televize trvá již od roku 1998. Tehdy byl silný ředitel Ivo Maté nahrazen nezkušeným Jakubem Puchalským v naději, že ten bude poslušnější. Tehdy začala dnešní krize. Teď nevím, jak dál. O České akademii. Česká akademie, Filmová a televizní akademie a ostatní odborné organizace od té doby bombardují radu a parlament výzvami, aby řešil tuto krizi. Těchto dopisů bylo za poslední 2 roky přes 40. Proč nebyly vyslyšeny? Protože po 10 letech, kdy většina z nás, a já také, jsme volili demokratické strany nekriticky, jen proto, aby nezvítězila levice, si naši političtí představitelé zvykli na svou moc a neomylnost. Ztratili schopnost a potřebu poslouchat a naslouchat svým voličům. Vyčítá se nám, že chceme na náměstích rozhodovat o tom, co přísluší našim voleným zástupcům. Ale teprve, když jste minulý týden přišli, naši volení zástupci se pohnuli. Jinak ale málo. Kdybyste to neudělali a nepřišli i dnes, tak by zákon nikdy nebyl projednán tak rychle a Česká televize by byla novým vedením nenápadně znormalizována, možná zruinována a posléze i zprivatizována. Proto jsem rád, že jsme tady, že se dokážeme vzedmout. Ale jednoho se obávám. Vzmachy nám jdou. Horší je to s výdrží. Kdyby ti lidé z televizního velína nevydrželi několik týdnů, tak prohráli. Ani my tedy nestrácejme výdrž. Hlídejme si svobodu slova. Každý den, vytrvale a na pořád. Děkuji. Koncesionář a hudebník
Ondřej Soukup. Dobrý večer. Jak víte, v divadle Ta Fantastika probíhá už delší dobu podpisová akce na podporu dnes už trochu porouchaného, ale legálně zvoleného vedení České televize. V tomto divadle se hraje muzikál Johanka z Arku, takže všichni autoři a účinkující tohoto muzikálu jsou s tímto divadlem velice pevně spjati. Proto chci říct, že já jako autor hudby, Gabriela Osvaldová jako autorka textu, za herce a zpěváky Bára Baziková, Petr Muk, David Matásek, Vladimír Marek a ostatní účinkující, kteří jsou podepsáni pod naším prohlášením na internetu, se distancujeme od aktivit vedení tohoto divadla a nesouhlasíme s nimi. Současně chci říct, že všichni ty, které se jmenovala, samozřejmě já plně podporujeme požadavky stávkujících redaktorů a ostatních televizních pracujících. Díky. Je vám zima? Kdyby náhodou byla, máme tady způsob, jak vás zahřát. Ivan Hlas! Já vám přeju dobrý večer, já bych jenom předtím, než tady mě zapíchnou, tak bych vám řekl jednu věc. Poslední dobou pořád slyším o tom, jak současná situace rozděluje dlouholetá muzikantská přátelství. Přátelé, muzikanti jsou lidi, kteří se dovedou hádat i o méně podstatných věcech, než je tato. A vždycky se to vyřeší a věc, která potom vyplyne z toho hádání, musí být co nejlepší pro lidi. A já bych byl rád, kdyby se poučili od těch muzikantů i dnešní politici. Takže to ten projev a teď pro zahřátí. Táhněte do háje, všichni pryč. Chtěl jsem jít do ráje a nemám klíč. Jak si tu můžete takhle žrát? Ztratil jsem holku, co jí mám rád. Napravo, nalevo, nebudu mít klid. Dala mi najevo, že mě nechce mít. Zbytej a špinavej, tancuju sám. Váš pohled káravej, dávno už znám. Pořád je na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, je. Pořád je na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, je. Pořád je na kolena, na kolena, na kolena, na kolena. Je to tak a vaše snaka vám posere ptát. Cigáro do koutku si klidně dám. Tuhle tu pochoutku vychutnám sám. Kašlu vám na bonton, vejmi si vtipnej chlám. Sere mě tichej don a ten váš tupej dál. Oh, oh, yeah. Pořád je na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, je. Pořád je na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, je. Pořád je na kolena, na kolena, na kolena, na kolena. Je to tak a tenhle barák vám posere ptát. Wow, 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 yeah. A znova opakuju, je potřeba vydržet. Ivan Hlas, děkujeme. Já bych měl ještě takovou zajímavou připomínku pro naše politiky. Po písničce Táhněte do háje nemusí táhnout všichni. Budeme vás pozorně sledovat už zítra. Každého z vás. Budeme se dívat, kdo z vás chce řešit věci veřejné
kdo z vás chce dělat obstrukce. Hlídejme politiky, protože jsou tu pro nás, ne my pro ně. Sledujme je na každém kroku, protože politika je věc veřejná. Nyní vítáme odborníka na digitální technologie a profesora ČVUT, pana Petra Mose. Dobrý večer, dámy a pánové. Je to obrovská posluchárna a učitelé zpravidla si měří, zda studenti všichni přišli a mně se zdá, že těch 120 000 asi tady bude. To pro ty, kteří tady stojí za pomníkem a nevidí vás. Milé dámy, vážení pánové, já si myslím, že naši milí televizní přátelé vykročili na cestu, která právě teprve začíná, vůbec nic nekončí. Slova o privatizaci veřejnoprávní televize, nápady, jak vyjít vstříc různým komerčním zájmům, jistě budou dobře vidět. A dovolte, abych popřál našim milým televizním přátelům, aby vydrželi, aby se jim dostalo vlídného managementu, ale náročného samozřejmě, ne toho, který tam je současně, ale kterého jim jistě pomůže vybrat nová Rada pro rozhlasové televizní vysílání, respektive televizní rada. Rovněž bych si přál, abychom my na svých obrazovkách uvítali ve svých domácnostech a všude, kde zapínáme televizi, skutečně vlídné informační prostředí, abychom se dobrali pravdy, abychom měli skutečně svoji veřejnoprávní televizi. A já se tímto hlasem připojí k učitelům, ke svým kolegům z Brna, ale i z Prahy a prosím, vydržte. Děkuji. Přichází koncesionář, architekt a tatínek David Vábra. Dobrý večer, já jsem byl požádán, aby došlo k takovému trochu odlehčení, aby to nebyl jenom ten příjemný patos, abych přečet báseň, kterou jsem napsal v neděli z Café na půl cesty a měl tak symbolicky vystihovat, že jsme na půl cesty. Já chci říct, že jsme stále na půl cesty a ne na jejím konci. Bude to báseň popisující stav od dušiček po teď. Byla doba po dušičkách, do adventu daleko. Libuše je jako ve snách, bahňák z losu na měko. Vidím senát veliký, ale ne, smluvní pozice jsou ztracené. Někdo za to musí pikat a tvůj mobil nebude mi tykat. Bumbác letí do kouta. Zatím v kosmu Marťan. Planeta opic je prýma. Vladimír dopil sklenku vybraného vína. Už nikdy povolební kocovina. Zatím umělec ho sochal v podobě nejvyššího dia. Mamma mia, ať obrazovka zčerná, děvka ta nevěrná. Však bez telky budou svátky, a co Miloš, balí dárky. A Václav, ten jí maso hovězí. Nový rok bude šílený. Volejte ředitele tele. A taky jo, už končí kraviny. Už nesou nám noviny. Branky Bobo stupovteřiny. Jen hůř a po nás potopa. Prodat kanál, stará novota. Ještě můžem téměř všechno. www.profesor Techno.
jen kytka na hrob Lájoše Báci, kde pak žádné paci. No tak třeba ať si já uzevřu řeč svou písní zde jedinou. Ať mír dál zůstává s naší Telinou. Spisovatel a předseda PEN klubu Jiří Stránský, autor Zdivočelé země. Dobrý večer, oni mi to udělali snad schválně, že mě dali potom Vávrovi, ale to, že řekl o mě, že jsem autor Zdivočelé země, prosím vás pěkně, já vás ujišťuju, že žádné další pokračování s názvem Zdivočelá politika se nebude konat. Já jsem vlastně vás přišel poprosit, abyste na ty 3 uplynulé týdny nezapomněli, abyste si je neustále připomínali, protože se vám ještě mnohokrát může stát, že vám bude úzko. A jak jste tady všichni, tak najednou jste společně se mnou jistě objevili, že najednou jsou kolem vás lidé, kteří už se vždycky budou snažit, aby vám nebylo ousko, protože zároveň by bylo ousko i jim. Taky jsem vám chtěl říct, že ať chcete nebo nechcete, budete si už navždycky uvědomovat, že politika, která se dělá, nemá cenu tehdy, není-li podložená charakterem, morálkou a čistým svědomím. Nesmíte moc tleskat, oni mi dali jenom 90 vteřin. Taky vy v poslední době se na vás ze všech stran, především do vašich uší a do vašich očí, sypalo, že ta Rada České televize byla zvolena legálně, že všechno bylo legální a že vlastně jsou tam legitimní. A já jsem si přitom uvědomil, že vlastně nikdo nikdy ty slova nepřeložil do češtiny, a protože jsem autor, který nerád používá cizí slova, tak vás chci jenom upozornit, že slovo legální znamená podle práva a slovo legitimní znamená oprávněný. Ale jedna věc je na tom velice zvláštní, že lidstvo po tisíce let posunovalo dějiny proto, že vždycky v určitém okamžiku zjistila, že některý zákon už není oprávněný a musí se zřídit zákon nový. Takže mě na tom velice vlastně pobavilo, že ti lidé, kteří nás představují a které jsme si zvolili, se ohrazují těmito cizími slovy, slovíčky, jak říká jeden pan předseda, a přitom je vlastně směšují a sami neznají jejich přesný výraz. Takže, abych to skončil tím, já nevím, jestli jste si to uvědomili, ale já jsem si to uvědomil vlastně díky vám, že my jsme se tady ustanovili na tom Václaváku konečně, jako občanská společnost. A ta občanská společnost a právě ta občanská společnost by se měla neustále dívat na osrdí svých politiků. Ty politici bez té občanské společnosti nejsou k ničemu. A já si myslím, že my společně jsme se tady dobrali
k jednomu krásnému a optimistickému zjištění, že napříště budeme vždycky si tu politiku hlídat a nebudeme do té politiky pouštět právě ty, kteří nemají ten charakter, morálku a svědomí. Děkuju. Hlavní dramaturgyně a mluvčí iniciativy Česká televize Věc veřejná Alena Millerová. Dobrý večer. Chtěla bych vám ještě jednou poděkovat za podporu jménem pracovníků České televize, kteří pro vás připravují program. Nejen zpravodajství, ale také dokumenty, filmy, vzdělávací pořady, pořady pro děti a Dobrý večer z mimořádného slovu z Václavského náměstí, kde se znovu shromáždilo několik desítek tisíc lidí a podporu svobody slova v České televizi a v celé České republice. Během programu vystoupily desítky umělců, ještě několik dalších je připravených a na vás nechám vychutnat atmosféru na Václavském náměstí. Ano, děkuji vám. Potřebujeme pro vysílání, které slouží veřejnosti, oba programy. Potřebujeme. A proto je nutné, aby byly splněny všechny požadavky iniciativy Česká televize Věc veřejná. Všechny ty věci jsou důležité, aby Česká televize mohla i v budoucnu svobodně vysílat. První část už byla splněna. Přestala vysílat Bobovize a Jiří Hodač odstoupil. Omlouvám se, že vás zdržuju, ale musím ještě jednou opakovat, co ještě zbývá. Zcela nezbytné je, aby odešli všichni Hodačovi lidé. Zcela nezbytné je, aby byla odvolána Rada České televize. Hrozně důležité je, aby byl schválen zákon, který zaručí nezávislost České televize. V Radě České televize musí být osobnosti, které nepodléhají žádným vnějším zájmům a silám. Dalšími kroky naší iniciativy bude tlak na všechny rady, které kontrolují televizi a rozhlas, tak, aby tiše sloužily občanům a nikdy politikům nebo osobním zájmům vlivných jednotlivců. Děkuju. Proč myslíte, že právě nyní zahájila Rada pro rozhlasové a televizní vysílání správní řízení proti televizi TV3? Nebylo to proto, že TV3 byla televizní stanicí, která se věnovala krizi v České televizi objektivně? Snad je z toho jasné, proč žádáme odpolitizování všech rad. Jeden z poslanců minulý týden ve sněmovně napsal: omluvte slušné poslance za to, na co se musíte dívat. My ale přece politiky omlouvat nebudeme. Ty slušné samozřejmě podporujeme, ale vyzýváme je, aby jednali a zítra ve sněmovně dokázali, že oni prosadí zákon, který vyřeší krizi v České televizi dříve, než bude vytunelována. Dříve, než bude pozdě. Děkuji za pozornost. Já bych ještě připomněl, že trváme na tom, aby Poslanecká sněmovna rozdělila jmenování Rady ČT i ostatních rad
s dalšími ústavními orgány. Není možné, aby tyto rady volili pouze poslanci. Dívali jsme se na ně minule 13 hodin, tato sněmovna se nezdá, že něco moc rozhodne. Potřebujou pomoc, tak ať si ji schválí do zákona. Teď bych vám rád řekl, že jsme obdrželi dopis od pana Miloše Formana, který nám přijde přečíst koncesionář a herec Karel Roden. Přátelé, já jsem nikdy nepochyboval o zdravém rozumu v českých zemích. Už to, že jste v 89. zvolili za svého prezidenta nikoli politika, ale spisovatele a filozofa, je toho důkazem. Nevím, jestli jste to věděli, nebo jenom tušili. Ale politiky si nesmíme pouštět příliš k tělu. Na politiky si musíme dávat ještě větší pozor, nežli na zloděje. Tuneláři, například, jsou bez ochrany politiků nemyslitelní. A navíc, zloděj nás může připravit o majetek. Ale politik, který se nevyvedl, ten nás dokáže připravit, jak jsme poznali v době nedávno minulé, několikrát na vlastní kůži, o lidskou důstojnost. Celé minulé století bylo velikou školou pro občany českých zemí. Byla to ta nejdražší univerzita života, ve které jsme se ocitli. Já chci ale věřit, že z této školy vyjdeme všichni hluboce poučeni. Demokracie je krásná, křehká a zranitelná, protože svoboda, kterou zaručuje, je nedělitelná a musíme ji neustále bránit před politiky, kteří by nám rádi vsugerovali filozofii: kdo chce s námi žíti, musí s námi víti. Bude to chtít hodně odvahy poslat do penze ty politiky, které tuneláři a normalizátoři skorumpovali. Ale na vaší straně je zdravý rozum a bohatá kultura a s nimi se dají dělat divy. Nenechte si tuto příležitost ujít. Zvolte si nové politiky, lidi s čistýma rukama. Tím netvrdí, že až se tito dostanou k moci, zůstanou jejich ruce čisté. Ale to nevadí. Již samo větrání je zdravější, nežli zatuchlost statusu quo. Děkuji vám. Miloš Forman, leden 2001. Promluvit přichází odborník na stěhování sovětských armád, koncesionář a hudebník Michael Kocáb. Dobrý večer, už jenom velmi krátce si to shrňme. Jsem rád, že jsme se tady sešli v tak hojném počtu, abychom podpořili dobrou věc a statečné stávkující. Myslím, že jsme už jenom krok od vítězství, protože v demokracii je největším vítězstvím, když voliči dokážou přimět politiky k tomu, aby napravili vlastní chyby. Jestli tomu tak bude, zjistíme už velmi brzy. Teďko si musíme ovšem uvědomit, že někteří politici jsou nedoslýchaví. A my jim trošku pomůžeme. Velmi nahlas jim připomeneme to, co požadujeme.
malé politické responsorium, teď a tady. Chcete svobodu slova? Chcete politickou cenzuru? Chcete, aby politické strany kontrolovaly televizi? Chcete bobovizi? Vydržíte podporovat stávkující? Tak doufám, že nás dobře slyšeli. Děkuji. Vzkažme našim politikům ještě něco. Nejsme žádná ulice, jsme občané. Nechceme měnit politický systém. Jsme pro parlamentní demokracii, ale demokracii. Nechceme vrážet žádné klíny, to jsou bláboli politiků. Chceme svobodu slova, demokracii. Chceme, aby v zemi, které platí a funguje opravdová demokracie, kdo lže a krade, byl potrestán. Chceme právo. Děkujeme vám všem, kteří při nás stojíte, všem, kteří jste nás přišli podpořit. Když to bude nutné, uvidíme se zas. Přijdeme znova. A ještě důležitou věc. Zítra budete mít všichni příležitost dívat se na přímý přenos z Poslanecké sněmovny. Sledujte prosím pozorně, kdo z politiků, které politické strany budou chtít věci řešit a které strany a s kým spojené budou chtít obstrukci. Dávejte bedlivý pozor už zítra. A nepomůže-li nám to, přijdeme zase. Děkujeme vám a ještě než se podíváme na deník České televize, přichází se s námi rozloučit Ondřej Havelka. Děkujeme vám. Tak my se tady jenom rychle připravíme. Já jsem chtěl říct, že nejsem přítelem příliš velkých proklamativních revolučních gest. Nicméně musím říci, že ta píseň, kterou vám zahrajeme, je dosti politická, ale na její omluvu vznikla v roce 1938. Napsali ji pánové Voskovec Werich a Jaroslav Ježek. Takže můžeme? Ten, kdo se na svět dívá a ke všemu kývá, ten samozřejmě bývá vždy vážený a ctěn. Takový mozek ptačí, tomu to snad stačí, já ať se páni mračí, já musím s pravdou ven. Co na světě mám rád, nedám si brát, než slumpy tancovat, to se chci radši prát. Teď slyšte, drazí páni, ne písně poslání, teď je po tancování, teď se budeme prát. Nebuďte lidi hluší a nastavte uši, chceme vás na mou duši upřímně varovat. Nemáte ani zdání, že jsou s vámi páni, falešně hrají s vámi, chtějí vás obehrát. Co na světě mám rád, nedám si brát, než slumpy tancovat, to se chci radši prát. Nebuďte lidi hluší a nastavte uši, nechceme na mou duši nic víc než varovat.
Dámy a pánové, já jsem se spletl, není to deník ČT, ale Události ČT, omlouvám se. Zároveň bych vám chtěl říct, že do začátku událostí nám zbývají asi 4 nebo 5 minut. Vydržíte? Výborně. Já bych toho využil k tomu, že bych vám dal kratoučké politické školení. V čem bude spočívat zítřejší obstrukce některých politických stran? Případná možná obstrukce. Budou tak protahovat jednání v parlamentu, aby se protáhlo přes půlnoc, kdy skončí stav legislativní nouze. A pak řeknou, že legislativní nouze skončila a jako vždy půjdou spát. Hlídejme je, sledujme je a nuťme je k tomu, aby se snažili být aktivnější. A zopakujme si ještě, co vlastně chceme. Odstoupení Rady České televize, odstoupení managementu České televize jmenované panem ředitelem Hodačem a paní Bobošíkovou. Mně se plete Hodač s Bobošíkovou. Unavený. Chceme nový zákon o České televizi a chceme odpolitizování všech rad Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky. Dámy a pánové, chtěli bychom poděkovat všem soukromým osobám, které bezplatně jako dar poskytli vše na naší demonstraci. Děkujeme. Dovolte, abych poděkoval také všem, kteří tuto demonstraci organizují, protože je to vyčerpávající a těžká práce. Všichni ji dělají ve svém volném čase a za své peníze. A já bych nejradši ze všeho poděkoval vám. Vám! Děkujem! Děkujem! Tak do událostí nám zbývají 2 minuty, 4 minuty, 2 minuty. Během těch událostí bude pravděpodobně přímý vstup sem na Václavské náměstí. Zeptám se, jestli chcete, chceme, aby byli ticho, nebo aby o sobě dali vědět. Dobře, takže dejte o sobě vědět. Já myslím, že důležitá informace také je, že zítřejší zasedání parlamentu přináší celý den druhý program České televize. To je ten, který by nám tak rádi privatizovali. Můžeme vám říct, že bude to zasedání od 9 hodin od rána. Pokud budete mít chuť, můžete tam zajít, můžete se podívat, jak poslanci hlasují, můžete se dívat na televizi nebo jít na bydýlko, ale prosím vás, nerušte je, nebuďte provokatéři, buďte demokraté. Jednak, když je něco vyruší, oni se hned zdržej, to není v našem zájmu. A protože po událostech naše dnešní setkání skončí, dovolte, abych předal kolegovi slovo. On vám řekne pár důležitých technických a organizačních informací. Děkujeme a těšíme se na shledanou. Já chci ještě poprosit, až se teďka budete rozcházet, abyste nepoužívali metro, muzeum a můstek, protože bude samozřejmě přeplněný, a zkusili použít ostatní metra, tady ulice, aby jsme se nějak rozešli v klidu. Děkuju.